Jak vlka nezachránili boty. Byl jednou jeden vlk a byl smutný, že se sebral, utekl do lesa, tam si lehl pod silný strom a plakal. Kde se vzala, tu se vzala, přiběhla k němu kmotrališka, vidí vlka ležet nataženého, jako by byl mrtvý. Kmotrališka se u něho zastavila. Kmotříčku, dej vám pán Bůh dobrý den, co pak se vám stalo? Co vám budu povídat, kmotra, stejně mi nepomůžete. Jen řekněte, třeba si budu vědět rady. Ach, je to tím, že jsem ze špatného rodu, proto já se tak trápím. Co vás to kmotře napadá? O, nehdy jsem se chtěl najíst, jdu si pro beránka k sedlákovi, ale ještě nejsem ani u plotu, ovce začnou bečet, sedlák s puškou na dvoře a tak jsem se musel schovat do křoví. Jen tak tam sedím v tom křoví a kolem mě pobíhají sedláci, koukám, všichni mají na nohou boty. Všichni mají na nohou boty, jen já ne. A teď mi řekněte, Kmotra, lidi jedí ovce, berany a jeden druhého proto nezastřelí. Když já chci sníst berana, už jdou po mně s puškou. Řekněte mi, Kmotra, proč nezastřelí člověk, člověka za to, že jí berana? A jak jsem tak o tom přemýšlel, napadlo mě. To je tím, že lidé nosí boty. Lidé nosí boty a já boty nemám. A tak si chci dát ušít boty. Budu chodit obutý po ulici mezi lidmi a všichni mě budou zdravit. Ach, motříčku, já vám poradím, jak si dát ušít boty, povídá liška. Ale musíte mi napřed přinést pěknou slepičku, pěknou kachničku a pěknou husičku. Vlk se pustil do vesnice, už je tu s pěknou slepičkou, kachničkou a husičkou. Tak, kmotřičko, poraďte mi, jak si mám dát ušít boty? No, k motříčku, ne nejinak, než že půjdete za ševcem a řeknete, pane mistr, ušijte mi nové boty, chci chodit pěkně obutý jako lidé, takhle mu to řekněte. Vlk za radu poděkoval a už běží k ševci. Dobrá, vlku, říká ševc, ušiju ti boty, ale musíš mi přinést krávu, abych měl na tvé boty kůži. Vlk běží, chytí krávu, nejlepší krávu a přinese ji ševci. Ševc zavře krávu do chléva. Ach, vlku, vlku, z kravské kůže pořádné boty nebudou. Musíš mi přinést koně. Vlk běží, běží, vybere nejlepšího koně a přiženého k ševci. Švec zavře koně do maštale. Ach, vlku, vlku, to, to není všechno. Potřebují na tvé boty štětiny. Musíš mi přinést prase. Vlk přinese prase a ševc. Výborně, za týden si můžeš přijít. Vlk čeká, nemůže se dočkat, za týden přijde a dostane boty. Ach, mistře, to jsou krásné boty. Hned si je obuje, chodí po městě, vykračuje si po ulicích jako pán, hladový, hubený, samé žebro. Teď, když mám boty, nebudu přece krást berany. Ale nedbá, chodí, čeká, až ho lidé budou zdravit. Děti se vracejí ze školky, vidí vlka, utíkají domů, ve velkém strachu volají, vlk, vlk chodí po ulici. Nebojte se, povídá vlk, teď, když mám boty, to už vám nic neudělám. Ale sedláci vybíhají ze dvorů, sekery, vidle, pušky, ženou vlka, vlk utíká, boty jsou mu málo platné, sedláci udělají pif, pif, pav. a je po vlkovi. Leží tam, běží kolem kmotrališka liška a říká Vidíš, vidíš, kmotříčku, už je s tebou konec. Pokřižovala se a utekla do lesa, aby nakonec nechytili i ji. A to je konec pohádky.